Mám tu u sebe trenérku a hráče Nymburka. Nejdřív se zeptám tebe, Tobiáši, jak se ti dnes hrálo? Tak mně se hrálo fakt dobře. Dneska mi to i padalo a jako nevyfauloval jsem se jak včera, takže to bylo dobrý. Dobře, díky. A ještě se zeptám trenérky, proč si myslíte, že zápas dopadl tak, jak dopadl? Já myslím, že ten zápas byl pěkný. Bohužel nám v první půli asi někdo seděl jako na koši a nechtěl z toho slízt. My jsme bohužel měli žalostnou střelbu, protože dát 25 bodů nebo 26 bodů jako za půli je fakt strašně málo. Měli jsme 9-0 trojky. Jinak si myslím, že ten zápas byl opravdu vyrovnaný, nebo podle technického zápisu stejný počet střel, plus minus fauly, doskoky, to všechno bylo vyrovnaný a akorát soupeř byl úspěšnější v proměňování, hlavně v první půli z trojek. No. To si myslím, že rozhodla podle mě první půle, kdy jim padlo, nám nepadlo, ale tak potom ten basket je, takže určitě gratulace soupeři a ať se jim daří v boji o 5. místo. Dobře, děkujeme za zhodnocení a vám také přeji hodně štěstí do dalších zápasů.